Dobrý den, já budu pokračovat v představování aktivity vzdělávání pedagogů a ráda bych se vrátila k tomu, co tady úplně na začátku říkala naše kolegyně Zuzana Ramajzlová, že tenhle projekt je komplexní, snažili jsme se k němu přistupovat tak, že aby mohly nastávat nějaké změny v přístupu ve vzdělávání znevýhodněných dětí nebo dětí ohrožených budoucím školním neúspěchem, tak je potřeba pracovat s celým systémem. Jak s dětmi a jejich rodiči, tak jak o tom mluvili kolegyně z předškolních klubů, tak na druhé straně pracovat s těmi městy, samosprávami a měnit ten systém touhle cestou a v neposlední řadě pracovat i s pedagogy, kteří někdy nemusí vědět a umět, jak s dětmi, které mají nějaké specifické potřeby, jak s nimi pracovat. Protože jsme měli teda, máme nějaké zkušenosti z předškolních klubů, máme nějaká dostupná data, která tady byla prezentována, tak jsme jednu část toho, co bychom chtěli těm pedagogům předávat, už měli. Druhou částí, nebo to říkali jsme si, to samo nestačí, aby to šlo jenom od nás směrem k těm pedagogům. Radili jsme se s odborníky, s vysokoškolskými pedagogy a s lidmi, kteří s dětmi dlouhodobě pracují a tímhletím tématem se zabývají. A v neposlední řadě jsme si udělali dotazníkové šetření a potom analýzu vzdělávacích potřeb samotných pedagogů. Proběhlo 131 dotazníkových šetření ve všech ve školkách v celé České republice, kde jsme sbírali data o tom, jaké jsou potřeby těch pedagogů a co oni sami by rádi, v čem by se rádi vzdělávali a v čem by si rádi doplnili to své vzdělání. To, co nám z těch dotazníků vycházelo, bylo to, potvrzovala se naše domněnky a naše zkušenosti, že pedagogové zmiňovali to, že se posledních několik let opravdu ta společnost diverzifikuje, že byl to trošku postesk, že už není to normalizované dítě, že pomalu každé dítě má nějakou specifickou potřebu, že je potřeba s ním individuálně pracovat. Často zmiňovali právě to, že neumí pracovat nebo neznají vhodné nástroje pro práci s dětmi, které mají nějaké specifické potřeby. Zároveň zmiňovali to, že se tam začíná čím dál tím více promítat spolupráce s rodiči a že to také vnímají jako takové úskalí a vnímají to, že efektivní spolupráce s rodiči a komunikace s nimi je klíčem k tomu, aby i to dítě bylo úspěšnější v té školce. Na základě toho, těch sesbíraných dat jsme tedy sestavili pět vzdělávacích kurzů dvoudenních, které se zabývaly všemi těmito tématy. Dalo by se říci, že když jsme potom ty kurzy postavili a měli jsme je vytvořené, že jsme zjistili, že všechny ty kurzy se vlastně týkají jazyka a práce s ním. Že to je opravdu ta komunikace a ten jazyk, a nejen na té lingvistické, ale i na té obsahové úrovni, je vlastně to, co je potřeba nejvíce probrat, nejvíce pedagogové v tom potřebují tu podporu. Kromě těchto pěti vzdělávacích kurzů, které potom představím ještě později, jsme v rámci projektu přenesli ještě dvě zahraniční metody, o kterých budou mluvit lektorky těch přenesených zahraničních metod chvilinku po mně. A bude to trošku aspoň pro pedagogy, kteří tady jsou, bude to víc interaktivní a bude to víc tedy metodické, tak doufám, že se těšíte. Zároveň jsme realizovali jeden blended learningový kurz, dále jsme v rámci projektu dělali projekce dokumentárních filmů, které se týkají právě inkluzivních školek a přístupů v těch školek. Realizovali jsme jednu odbornou konferenci, která se týkala tématu předškolního vzdělávání a v návaznosti na kurz konceptuálního učení a využívání metody Grundlaget jsme pro účastníky jim nabízeli intervizní setkání, kde vlastně dál jsme tu metodu rozvíjeli a pracovali jsme na ní. Tady jsou jednotlivé kurzy, tak jak jsem říkala, že to je ten komplex pěti dvoudenních kurzů. Jeden z prvních kurzů, který jsme začali realizovat, se týkal rozvoje pro sociálních dětí, dovedností u dětí v prostředí mateřských škol, protože i z toho dotazníku vyplývalo,
že paní učitelky vlastně říkaly, že teď mají pocit, že jsou děti bezhraniční, hodně zlobivé, nerespektují pravidla. Takže jsme se snažili jim v tomhletom vyjít vstříc a vlastně pomocí různých expresivních přístupů a metod jim ukázat, jakým způsobem se dá pracovat s celým tím kolektivem. Dalším tím kurzem byla podpora čtenářských dovedností v mateřské škole pro nečtenáře, kdy lektorky kritického myšlení uspůsobily vlastně ten kurz tak, aby paní učitelky v mateřských školách mohly pracovat s přečtenáři tak efektivně, aby se u nich rozvíjely právě všechny ty přečtenářské dovednosti, a to třeba právě díky kritickému myšlení nebo metodě EUR. Další kurz představím jenom velice krátce, protože kolegyně lektorka Karolina Ranglová, která metodu Grundlaget školí a tedy školila i ten kurz konceptuálního učení, tak vám ji představí podrobněji a zároveň vás teda tímto i potom zvu na workshop, který se bude konat, kde tu metodu si budete moci ozkoušet. Takže o tom teďka mluvit nebudu. Čtvrtým kurzem byl kurz, který se zaměřoval na podporu dětí z jazykově odlišného prostředí, na děti, které mají odlišný mateřský jazyk. A to už ať jsou to děti cizinců, anebo jsou to děti právě třeba z prostředí, které je nepodnětné a obsahově vlastně jazykově velmi chudé. Takže v rámci tohoto kurzu se pracovalo s tím, jakým způsobem pracovat s těmito dětmi, jak rozvíjet ten jejich jazyk a pomoci jim dohnat to, co tam není. No a náš poslední kurz, který opravdu víceméně byl na zakázku toho, co vyšlo z toho dotazníkového šetření, protože kolem 20% pedagogů, nebo taky spíše pedagožek, se shodlo na tom, že jako nějaký problém vnímají komunikaci s rodiči, vnímají to jako velkou obtíž, která jim ale zároveň ovlivňuje vzdělávání těch dětí, které jim tam rodiče svěřují. Takže společně s paní Gardošovou, která byla do loňska ředitelka mateřské školky ve Frýdku Místku, jsme vystavili kurz, který se právě zabývá komunikací mezi rodiči a dětmi, mezi učitelemi a školkou a jakým způsobem vystavět tu komunikaci tak, aby byla efektivní a prospěšná pro všechny. A já bych teďkon, poslední věc, já bych hrozně moc chtěla poděkovat všem lektorům, kteří se podíleli na našich kurzech, protože z tohohle čísla, které tady je, a z toho počtu těch vzdělávacích akcí, se toho za ty dva roky uskutečnilo opravdu hodně. Bylo to někdy moc náročné, si myslím, a tak za to jim chci hrozně moc poděkovat, že to s námi dva roky zvládli. Díky.